Takže ahoj, jsme před divadlem Radar, nová generace Y a čekáme tady na další naše hosty v našem skvělém pořadu a bude to... Takže dneska jsem si tady pozval dva kluky. Ty se jmenuješ jak? Karel Janda. A já se jmenuji Jáchym Kovář. Ty jsi nedělal díl, jako kdy byli dva lidi, jako dva hosti. To je vlastně, to je ještě taky důležitý říct, že to je úplně první díl, kde jsou jakoby dva hosti, jo. Takže to je fakt legendární, takže toho si vašte kluci, jako. To jo, já jsem od rána to myslím už. OK, takže teď se nacházíme teda v divadle Radar. Což je zajímavý jméno teda. Ne, hele, nevím, proč je Radar. Hej Matěj, proč se to jmenuje Radar, prosím tě? No, teda tady spolu hrajete, že jo? Tady jste se teda poznali. Tady jsme se poznali. On, vlastně máš to tady rozdělený, jako do, že máš kroužek a pak máš dál jako výběrový soubory. A my jsme nejdřív jsme začali jako chodit do kroužku. Kde jsme měli supervýho jakoby společníka, který se jmenoval Robin Cihlář. Jmenuji se Robin Cihlář. Přišel jsem v boženu, vodům, o všechno. A to se mi líbilo, jak to Robin, takhle to udělej, no. Že, jak jsi to říkal, to se mi líbilo. Tam... Ej, kamo, já vůbec nevím, co jsem říkal. To je jedno, řekni to stejný. Jsi bro, stříhá bro. Ale já vůbec nevím, co jsem říkal. Jsi štupej nebo co? Protože bychom to nemohli nechat ten jediný záběr. Protože chceme udělat ještě detaž na tu tvoji drzavou hubu. On je tady lože 3 a tam je všechno na chlast. Jo, tam se dostat, tak tady jsme až do večera. Je chlast. Tamhle lože 3. V lože 3. Vedle ne, lože 1. Dobrý, a jste teda kamarádi? Ne, já ho nemám rád. Nemá. Ne, on je hrozně nemám. Čurák. Nule, to nikdy nikam nedotáhne. Jo, pojď, mám tě rád. Ne, já tě nesnáš. Debile. Takže, OK, teď se vás zeptám na tu klasiku. Co jste teda chtěli dělat jako malí? Jaký byly ty vize? Ale já nevím, jakoby já jsem už od malička chtěl dělat to, co dělám teď asi, takže jakoby, nevím, jdu si nějak za svýma věcma, od malička jsem chtěl být herec, pak se k tomu přidala hudba a, to je dobře, a nějak to furt dělám, a, ale je to tak, no. No já jsem chtěl být policajt vždycky, fakt, jako mi to jako detektiv. Švestky. A pak co jsem chtěl být, pak vlastně asi herec, jako co jiného. No. A co jsi chtěl být ty? Já? Chtěl jsi být pořád a natáčet rozhovor. To říkám vždycky. Já chtěl a je to pravda? Já bod jak živa chtěl točit generaci Y. Už když jsem se narodil, tak jsem to věděl, ale když mi bylo 12, tak to ještě úplně nešlo. Ale pak najednou... Vem, ještě nikdo nechtěl sem chodit a pak... A pak ty omádl smetana. To bylo hustý. Smetana? No, smetana. 30%. Takže vy teda spolu taky... My spolu právě to ano, jakože točíme. No to jsem chtěl říct, točíte spolu videa na YouTube. Ano, na YouTube. To je taky, jakoby, to je taky zajímavost, že tady ještě jsem neměl jakoby hosta, který by točil na YouTube. Fakt? Good. Ty, tak dneska, premiéra dneska celá. No, náš kanál můžeme se tady zpropagovat teda. No právě no. Karel a Jáchym. Karel a Jáchym se jmenuje ten kanál. A facebooková stránka taky Karel a Jáchym, takže si to najděte a přidejte se tam všichni. Všichni. Mě to baví, mě to baví. Mějte to rádi, já jizlo. Jakoby, nevím, prostě točíme takový videa na styl toho, že prostě si stoupneš před kameru a říkáš to, co tě sere a prostě všechno to bereš takovýho absurdna. Absurdna a je to prokládaný scénkama. A je to prokládaný jakoby etídama. A prostě děláš si prdel z těch věcí, co tě serou a jakoby říkáš věci, co tě serou a lidi se potom v tom najdou, potom se mi to jakoby tak líbí. Další téma bude jakoby, co nás sere na pornu, dá se říct. Věci v pornu, co nás serou. Věci v pornu, co nás serou. Takový ty český předehry toho porna a takovýhle věci, no. Jak vypadá asi točení porna? No prdele, co to děláš? V okruhu malý za porno, ne ty! Ježiši Kriste, jedeme znova, zvuk, kamera, se pojďme! Hlavně, že jako chceme natáčet, ale nikdo nám asi jako z nebe jako roli nepřinese, takže budeme se natáčet sami. Hele, to je přesně můj případ, jakoby. Člověk si uvědomí, že prostě, jestli to chce někam daleko dotáhnout, tak prostě musíš se kopnout do zadku a dělat něco. No my jsme to dotáhli, prostě no, už máme přes 100 odběratelů, jsme skoro slavní.
tom jeho neodběrá. Možná znám, možná taky činžák někde. Ne. No, tak chtěli jsme právě tak jako zkusit jako na to na stream. A teď jsme jako nevěděli, na koho se obrátit, tak jsme jako to... Jsem říkal, že když má Kazma tu fanouškovskou stránku, takže tam pošlu nějaký video jako pilota. No, a... Kazma, vole, ten na vás bude srát, bude ještě... No to právě. A já to poslal a... Máte to odporný, nechutný, fuj! To napsal? Ne, říkal, napsal, že mu to nelíbí, to je všechno. Ale prostě jsem čekal, že třeba napíše jsme jako konstruktivní kritiku. A napsal něco vůbec jako? Napsal, odepsal, no. Ale teda jako, že jsem pak jako byl dva dny v depresích, jako, že prostě to bylo takový... Že napsal, jo, kluci, dobrý, ale ne. Ty to máš přátelí, jo? No jo, kam? Jsem ti ilustroval Facebook, no. A jemu pak taky. Mu utáhli auto teď. Říkal jsem, že to máš za to, tyhle, za to, že jsem zvítoval video. A ty jsi hrál ve Vyprávě, že jo? Jo, jo, já jsem hrál ve Vyprávě. Hrál jsem tam roli Václava Hory, mladšího. Říkal jsem, že budu u tebe, ale na intru mi to nevěřej. No taky jsi u mě nebyl. Tati, asi taky myslím, že je to blbost, aby mě kvůli tomu nepustili k maturitě. Cože? Pánové, slyšeli jste to? Já jsem tam jako by měl hrát ještě díl. Ale oni mi potom řekli, jakoby, že mě musí přeobsadit, protože nemůžu hrát studenta, který mu je 20 let. No ale ne, protože tě přeobsadit, protože prostě jsi jako špatný. Jasně, jasně. Ale hodně špatný. Celou dobu jsem jakoby nějak chodil na castingy a pak jakoby jednoho dne máma řekla, hej, casting na Vyprávě, a prostě jsem řekl, OK, no. Takže jsem šel na ten casting a teď prostě jakoby, nevím, bylo tam nějakých strašně moc lidí, tak jsem si říkal, že teď se tam prostě úplně nedostanu, jakoby, protože chodil jsem na castingy, kde byla třeba větší šance, kde bylo třeba jenom 10 lidí a to mě vždycky nevzali, to bylo nejvíc na hovno. To byl právě jakoby casting na to, co potom docela z Dendapy škola, to byl jakoby na toho Honzíka. Hrál si jednoho z Honzíků ve Vyprávě. Jsem se dostal do druhého kola jenom s ním a ještě s nějakýma třema lidma. No a nakonec vzali z Dendu a on mi potom po půl roce zavolal, že by měl pro mě roli tohohle Václava Hory, tak jsem řekl OK a bylo to. A Tomáš Tepfr ti hrál tátu, že jo? Jo, jo, Tomáš Tepfr mi hrál tátu, to je strašný frér. To... Strašně jakoby sympatický člověk a pro mě jakoby fakt jsem ho strašně uznával. Jakoby ten člověk, který tam přijel, prostě strašný kouzlo měl. No. Zdravím! No, nazdar. Uvěj tati, co jsem sehnal za desky. Vy se podívejte. Jo, ještě mám kazety. No, a no, nechcete? Třeba tady Rubiková kostka? A nebo tohle je úplně nejlepší. Dhu, normálně za 150, ale pro vás klidně za 120. Počkej, s tím kšeftuješ? No, kvůli tati, to je spíš takový výměnný obchod. Ale jsou z toho dobrý peníze. No to nemyslíš vážně? No tak já to hlavně dělám kvůli tomu, aby si máma nemyslela, že má malý kapesník. No a ty jsi teda byl v tom na place, že jo? To je bomba. Very nice, very nice. Prostě když člověk nechodí na casting, jak se snaží dostat se do té televize jakýmkoliv způsobem. Jakože třeba ten díl, kde jsme byli my, jak dala teda jako mimochodem ještě asistent produkce, že nemohli se hrát. Tak ale tak jako ten byl pak vysílený, jakože byl jako jeden jako z nejlepších, když jsem viděl pak ty ostatní díly, to, tak to Na ČSFD to vystoupilo na 8%. To ne, ale jakože fakt jako, ne, tak jako ten díl taky sračka, kde jsem byl, ale ty ostatní, ty se tam se hlásil za lidi, tak jsem prostě na plac, no, jako. Na plac poprvé. A jedeme. Proč by takový aťaci, jako by si pořádali party? Náhodou, my víme, jak taková party vypadá. Jo. No to jasně víme, normálně tancuje se, že opije. Za chvilku přijdou i holky. Holky, jo? To bych chtěl vidět, jaký holky. Tak třeba... No řekni ty, no, tak povím. Tak třeba ta Arwen, že jo? Arwen, jo. Tam stín od toho mikrofonu. Tam do záběru vplouvá mikrofon. Ale já jsem vám vlastně zařídil ČSFD, ale tak si toho vaště. Ne, já jsem byl, mě to mělo překvapilo teda. Jako říkal jsem, že kdyby tam zůstal jenom ten naplas, tak jako požádám o smazání. Ale teď tam generace Y a to má červený čtvereček. Červený čtvereček, jo. Ale víte, že když si rozkliknete na plac, tak tam je herci... Tam jenom moderátor Jan Musil a hned vedle něj je účinkující Karel Enda. Ale zase jediný účinkující, který účinkoval ve dvou pořadech, vole. Teda ve dvou dílech. Já jsem vlastně byl jenom třeba v jednom a mě si zavolal jako speciálně a řekl, ty vole, jsi fakt dobrý, tebe tam chceme jako ještě v jednom díle. No, tak wow. Takže ale... to je úspěch, když si
jako na plac, no. A teď oni to vysílají jako pořád prej, ale někdy v 3:30 ráno. A pak, no, pak jako tebe stejně. No, jako když víš, co je takovýhle věci. No, teď jsem to chtěl zrovna říct, EZO TV, vole, erotická, vole, hra. Stejně pak, ty vole, ráno se zbudíš a napíše ti kámoš. Ty vole, já byl včera úplně vykalený, zapnu barandov, ty vole, neuvidím tebe. My jsme ještě byli v internetem rádiu jednom takovém a to bylo. A to musíme zmínit. Ale jo, to jsem na to úplně zapomněl, já jsem na to koukal, já jsem na to koukal, ale moderátoři Karel a Jáchym. To bylo, no, to bylo super, ale my jsme jako právě rádio, internetový rádio VOE. A to je v rámci jako studentský VOE. Hej, vole. A je to v rámci studentské akademie, my jsme tam právě jako začali chodit a ty nám prostě půjčili diktafon a my jsme se jako dělali takové prdel z lidí na ulici, no. Prdel z lidí a prostě otázky, co je to Sněžek prostě. Můžeme si tě prosím mě zeptat, co je to Sněžek? Sněžek. No, Sněžek. Nevím, co to je. Ty nevíš fakt, co je Sněžek? To je lední ježek. Artaktivní ježek. Jo, a pak ještě tam byly, jakoby, pak jsme měli takový jakoby, období, kdy jsme šli jakoby, za homelessákama na hlavák a ptali jsme se jich prostě na strašně moc intelektuální otázky. No. Tamhle pán spí, pojď, dělej, pojď oprom. Snad se nebude zlobit. Dobrý den, my se omlouváme, my děláme anketu do rádia VOE. My se vás chceme zeptat, my se omlouváme, že vás takhle rušíme, když tady rozjímáte na lavičce v parčíku, ale chtěli bychom se zeptat, kde se nachází nebo kdy vznikl stát Kilimandžáro, jestli to víte. To bylo jako, to by bylo fajn říct, že prostě on jako vždycky chtěl natočit videoklip a on vždycky říkal, hele, a co peníze, jako na to budeš mít, no, hele, ty já nevím. A pak si zlomil malíček nějak a přišel jako pojistka 4000, vole, jo, cápku, točit prostě videoklip a mám prostě prachy, jo. Ne, tak ono to jakoby nakonec dopadlo celkem dobře, jakoby my jsme sehnali lidi a dostaneme nějaký peníze na to. A Rui Okamura tam jako hraje velkou roli. Rui Okamura to jakoby s náma natáčí. Pan Okamura? Rui, no, Tomeo. Syn. Rui, aha. To je to něco jako svět přímý Techno Remix. No, no a točili jsme film a měli jsme představu, že to je hrozně jednoduchý. A že to budeme mít úplně... Super, ale kámo, já jsem točil film. A nedotočil jsem. A my jsme dopadli úplně stejně. Ne. A stalo se ti třeba, že si prostě domluvil si lidi, už to měl krásně načrtnutý prostě na tom papíře, kdo, jaký den půjde natáčet. Takhle, a pak ti lidi psali postupně, hele, cápku, já jdu na mácháč, ty vole. A seru, vole. Hele, to známe, prostě přesně. A to pak úplně nevíš, co máš dělat, prostě úplně jsi v tom pokoji a úplně nevíš, co s čím jako švihnout dřív, ale dáš jako co nejmí jako můžeš rozbít. Prostě. Už jste dávali beer challenge? Nedávali. Jo, dával jsem nomination. Já to hejtuju. Já jsem to tak hejtoval, tak jsem udělal takový protest, že jsem jakoby nominoval největší nerdy, co znám. To víš, mě nikdo nenominoval, hele, tak to hejtuju. Řekl bych to asi takhle. Tohle pro vás! Vy děti! Hej, pojebe, to tam dáme, no.